Ten Bešík tu není, koukám, kde jenom napsané, jasně. A hejna, myslíte, je tom, co hrál Bršaneš. Herko, tamhle je plná tribuna. Jak na Dukle. No jsou tam, se sedí dobře u té hospody, tam je to krásný. Kolo, já myslím, že tam má mamka Honku. Víš, teď, teď nejezdí kolik ty blažiny. A proč? To není ten barbou. Je takhle. Máma je tam chudák sama, no. Má udírnu, ještě točí. A nepřijde nikdo jí pomoct. Jo. Na pokladně nechám. Jo, až skončí pokladna, jo. Hmm. To se hraju. Mm-mm. Nebo tvoje holka? Tak štěk. Když mi to, když mi to trošku začnou, já to motám. Ne, mám, mi se líbil prtek. Ne teda výsledek, no, ale... To bude nějakou nastarostu ještě dál. Měl by, viď, on to má rád. Že tady říkal, hládou jsem tady sedmý v období. Miličku, byl si volit? Nebyl, já taky ne. Já bych musel dolů. Jo, takhle. Já tam byl ve čtvrtek. To nevadí, no. Já taky ne, no. Tak snad to ten Pištora vyhraje, no. A hlavně Radek Šabatů. Tomu to přeju. Zatím jsem byl tuhle, ten můj spolužák. 14 dní byl v komatu. Jo. Tak jdeme! Zára, pojď zpátky! Zára, pojď dozadu! Poléz! Takže to by se tady pomezí evidentně líbí. Říká, že to mám za odměnu asi. Ale tak není tady nic špatně, ne? Jsou některý horší, no. Třeba obrnice jsou za trest asi. Jo. A na nervy, ale to, aby to vydrželi. To jsou tady, koukej. Počím jen. Počím jen, jdete na svý. Jdem do záru. Tak jdem na svý. Tak jo. Můžete na svý. Jenom ho tady držíte. No, abyste mě potěšili. Jste byli postup, ne? A viděli jste ten masakr, co? Ty brákozy tam měl. Jo. Dobrý. Ty taky, no. Ale jsem napravil. Dvojka je rezek, čtyřka je rezek, osmička je rezek. 2, 4, 8. Ještě to trochu mělo. Už jedna, dva. Kdy víte, že tady je VIP? No, nevím, jestli tady nebo tam, ale tady není tribuna. Jako hodí. Dobře, Pavlo, dobře.
Že bych hrál za prty? Ne, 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 když hrál proti prty. Jo, takhle. Ještě jsi hrál rád. Jestli vyhrálo nebo remizou, tak se chytli do Moušice. Jestli prdnul, no tak to byl zázrak, že? Já to napal to z jedný pryč, když nevíc. Už neví to říct. Dej to pryč. Vytečný. Thank you.
Hrajte na offside, kurva, hrajte!
Dívej se tam. Miro, dlouhej, 12. Peťo před něj, před 12. Nahoru. Nezapomínej na něj, Franto. Jdeš furt, jdeš furt. Tak křičel Míro. Ale musíme si počítat, bo hopi u hlavičku je. Peťo, čukni. Čukni, to bude dlouhý. Peťo, čukni. Ono píská, ale každý dotek. Duráku! Akorát nevím, proč ty nemají holu pěnu na holení teda, to mi docela přistoupí. Nemůže vidět, že se zánuje. Počkej, pojď, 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 Žina s knihou! Pára! Dobrý,
Já mám slávu. To bylo přesně. Je to blbě. Tak co uděte, tady je Lukaj sám posun. Tady je posun. Lukaj, pojď člověk. Čína, pojď. Čína, tak pojď na rajem, děkuju. Ahoj,
Začí. Míšo, kdo ho dál? Míšo, kdo ho dál? Nikdo nevíš, kdo ho dál, viď? Ta desítka, ne? Ne.
Tak to nezal vás, já to fakt neviděl. Jede moši! Pomezní. Dohodal. Nevíš, já taky ne. Co mám zahlásit? Vytáhne. Ve 27. minutu. Víš, to je hodnej, no. Lokem mu dá gol, ale to by to nenašel, by to jenom postalo pro ten Jaroslavě. Ne. Kdo dál? Vola, kdo dál? Já nevím, já tam nevidím. Byla taky ne. Tam byl Chumel, no. Budeš, 11. Jo, děkuju. 27. minutě se hostujícím mužstvu ujímá vedení. Branku zaznamená hráč číslo 11, Budeš Petr, ve 27. minutě. Stav utkání Sokol Domoušice, Čehovýchovna je kudota Sokol Březno, 0-1. No to bude, to potom není prvé. Zdraví! Hrát! Tělo! Do toho někdo žádný. Dobře, tělo! Dobře, tělo! Tam mám být v rohu. Už tam doky není. Taky mám uprdel. Na to v otoce, hlídej to. To blbě koukne. Peťo, zůstaj. Já nevím. Pojďná, pojďná. Pojďte to hýtovat. Aj kruňára. Uraz, poběž trochu, kurva! Vy tam máš balón od sebe 2 metry!
Nějaká finální. To je pátá volej a pátá zelenýmu. To je ten hlavní, ale ostrý, čověče. Ten je ostrý. Jirka má Jirka má ten. Dobře, Pavle.
Peťa má obsazený. Pojď nám ruší! To jsou přihrávky. Doprava, Pastě! Klid! Ale ty vole, to je to! Pranto! Ale ještě jednu si to, rozehrej si to, udrž to. To jsou dva prcky za celé. Tam prostě nejště otočený, mu to nedávej. To je špatný, už je druhý zápas špatný. Podaj! Já vidím, já. Stojíte! Peťo!
stojíš radši, vole, než by si běžel s tím balonem. Až čas na to sedí na balonu. To není pravda. Úplně sát, tak na sebe buďte. Míro, Prohybejte se, až jste se